Kapitola 10, strana 5, cvičení 2. Přečteme si zadání: Vymaluj a napiš. Budeme zase vymalovávat žabí závody na slepé myšlenkové mapy, ale pozor, tentokrát na odčítání. Tak to si trošku prověříme, procvičíme, jestli jsme to nezapomněli. Tak, tady už máme vymalováno. Takže počítáme. Zelená naskákala 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Výborně, zapíším. Ale vrátila se modrá. O 1, o 2, o 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8 se vrátila. 10 bez 8. Kolik zůstalo na červenou 1, 2? 10 bez 8 rovná se 2. Takže zelená na druhých závodech, nebudu ani počítat. Je to stejně daleko, je to 10. A kolik se modrá vrátila? Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, bez šesti, bez sedmi. A vidím, aha, tady o jednu míň, tady musí být o jednu víc. <tějí> Taky se dá takhle počítat. 10 <tějí> bez sedmi rovná se 3. Tak, 10, bez kolika? Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, bez šesti, bez sedmi, bez osmi, bez devíti. A rovná se tam, je jasný. Jedna. deset minus devět rovná se jedna. Tady to vypadá, jako kdyby to bylo v polovině. No uvidíme. deset, bez pěti. Aha, a taky zůstalo na červenou pět. deset bez pěti rovná se pět. Tak, myslím, že jsme připraveni. Jdeme tady. Tak, tady máme vymalovávat. Tak, zelená 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Modrá se vrátí o 8, o jednu, o druhou, o třetí, o čtvrtou, o pátou, o šestou, o sedmou, o osmou. Píše se tady, že mají zůstat dvě. Ano, na červenou zůstaly dva skoky, protože 10 minus 8 rovná se 2. Tak, já si myslím, že jsme připraveni. Malujte. Teď se musím vrátit. Tady se na to podíváme. Malujte a doplňujte výsledky.